konečně jsem se dostala a dokopala k tomu, abych začala točit vlog. Teď frčíme do volební místnosti, odvolíme a jedeme na zámek Lisice. Mělo by tam být dýňobraní. Tak jsme si to tak pěkně naplánovali, že se podíváme, uděláme si pěkné odpoledne, počasí je krásné a otok. Nejsem teda vůbec nalíčená, protože ráno jsem si umyla hlavu, vyprala jsem prádlo, trošku jsem tam doma uklidila, uklízela jsem sprchový kout, pustila jsem vysavač, no a hnedle, já nemám hodinky, hnedle máme před 10. Tak už jsme v Lisicích a jdeme na zámeček. Je teda nádherně, dneska je krásně a já doufám, že tam budou mít nějaké dýňové latte nebo dýňový kafe nebo dýňovou buchtu třeba, to bych si dala hned. Zaparkovali jsme kousíček dál, ale už jsme skoro tam. Tak už jsme tady, je tady ne úplně moc lidí, což jsme nakonec rádi docela i. Tak si to tady všechno prohlídneme, tady jsou pěkný kvítečka. A dýně. Tady mají halloweenský dýně na vydlabání. Vypadají teda moc pěkně, ani ta cena není moc vysoká, dá se to. Ty se mě líbí, pěkný zmuňáky. No tak jako moc tady toho nemají, pár dýní a to je tak všechno. Já jsem asi měla moc velký oči a mám moc velký nároky. Jediné, co tady mají, tak je v kavárničce dýňový koláč, ale žádný dýňový latte, nikde nic, žádný pochoutky z dýní. Ale v každém případě já jsem se chtěla podívat do Lisic, až bude spravená zahrada, takže stejně nejsem zklamaná, stejně jsem sem chtěla jet. Tak, my si jdeme koupit vstupenky do zahrady. Na tu se teda moc těším, na tu zahradu, protože oni ji docela dlouho opravovali a upravovali. Určitě si něco dáme. Nevím, jak projdeme. Tak přiložte vstupenku. A jsme dva. Jo, dobrý. Jo, ono to počítá dva. A už jsme, pozor, Vítek spadl málem a už jsme na zahradě. Už jsme na zahrádce, tak si to tady projdeme a užijeme si to. Je, to se dneska dobře dejchá. Hezky to upravili, že tu zahradu teda, ale musím říct, pěkný to je. No, to tady nebylo. Pěkný, pěkný, pěkný. Tak jsme si chvilečku sedli na lavečku a máme krásný výhled na zámek a na zahradu. Mají tu myšpule. Já jsem myšpule neviděla 100 let.
Tak teďka jsme si sedli do kavárny a já čekám na kafičko a Vítek si dal jenom vodu. Už to tady máme. Ahoj, všechny vás vítám u dnešního vlogu. Dnešní vlog už točím novým telefonem. Já vám ho za chvilečku ukážu, ať vidíte, jak vypadá. A takže nemám teda tentokrát mikrofon a bude to prostě takový seznamování se s tím, jak tento nový telefon funguje, i když ten základ je samozřejmě stejný, ale obraz a zvuk by měly být lepší, takže jsem zvědavá, jak mi to půjde. Včera jsme byli na zámku v Lisicích, prošli jsme si krásně zámeckou zahradu. Původně jsme tam jeli na základě toho, že jsem viděla pozvánku na Facebooku na dýňobraní. Já jsem teda předpokládala, že tam bude více stánků s jídlem a pitím. Možná, že jsme měli smůlu, že jsme přišli zrovna v době, kdy tam nic nebylo, ale upřímně byla jsem z toho docela zklamaná, protože v zámecké kavárně měli pouze dýňový koláč, to bylo všechno a jinak tam byla teda velmi pěkná, to musím říct, velmi pěkná, taková maličkatá prodejní výstava dýní. Ale chtěla jsem právě ochutnat nějaké dobroty z dýní, ale kromě toho koláče tam vlastně vůbec nic nebylo. Nicméně, nelituju vůbec, bylo krásné počasí a Lisická zahrada určitě stála za tu nádhernou procházku. Já pořád nemám teda pleť v dobrým stavu, pořád se mi tam vyhazují nějaké vyrážky. Možná to souvisí i trošku s tím, že máme poslední dobou docela starosti v širší rodině, ale ono se to zase nějak vytříbí a ta moje psychika, ta hlava to nějakým způsobem zpracuje. Určitě zase bude líp, ale dost už takového povídání. Jdeme se podívat, co tady mám nachystaného v kuchyni. Není to teda žádný zázrak, nicméně dneska se ještě chystám natočit tvarožník, takže ten mám ještě před sebou. Venku je teda nádherně, takže nevím, jestli nás to nevyláká ven, že všechna práce půjde bokem a my půjdeme prostě na vycházku. A ještě tady mám samozřejmě kupu nákupu, protože za ty, myslím, 3 týdny jsem nedávala vlog, tak za tu dobu se mi tady toho docela dost nahromadilo. Tady už mám nachystaný chleba, už pomaličku kyne. No a dneska budu vařit úplně jednoduchý oběd. Tady už mám nádobu. Tu jste u mě už určitě mockrát viděli. Do té budu dělat zapékané těstoviny. Včera, jak jsme se vraceli ze zámku v Lisicích, tak jsme se stavili v Globusu a tam jsme nakoupili nějaké salámky, takže budou těstoviny. Teď jsem si uvědomila, že doufám, že mám těstoviny. Tadyhle už mám nachystaný hrnek, do toho si udělám kafičko s mlíkem. Ten jsem kupovala v Pepku. Je to takový krásný podzimní vzor a nevím, jestli to nebude tak na jednu sezónu, protože to sklo je takové velmi, velmi tenké. Hrneček je krásný, ale mám trošku obavy, že příliš dlouho nevydrží. Je to opravdu velmi takové křehoučké a musím s ním opatrně, což teda si nejsem úplně jistá, jestli to moje zacházení zvládne. No a ještě předtím, než se dáme do toho vaření, tak já si nachystám jogurty do práce. To už znáte, že jo? Já si je vždycky takhle jako navážím, připravím. No, dneska si uchystám jenom pondělí, úterý, pak se uvidí. Jedna a druhá. No a jdeme na to latte, nebo spíše kapučínko. Tak jo, dneska odpoledne začíná podzim, tak ať ho krásně prožijete. Mňam. Tak kafičko si vezmu sebou. No a už jsme u okna. Já tady mám nachystané zavařovačky. Včera jsem si vytáhla meruňky z mrazáku, že udělám meruňkovou marmeládu. Úplně jsem na to včera zapomněla, takže dneska mě to opravdu čeká. Pak jsem si tady nachystala, co jsem koupila od Kliniku.
koupila jsem tohle mýdlo. Víte, že jsem ho vychvalovala už dřív a už ho mám doma, takže už jsem ho začala používat. Je výborné hlavně na to ranní umytí pleti. Krásně umývá a hlavně nevysušuje, stačí ho maličko, vydrží vám 100 let. Pak si rovnou zařadím i tuto řasenku, která má barvu. Já se podívám, jestli to mají nějak nazváno. Už to mám. Je to 03 Black Honey. Já jsem tenhle odstín u někoho viděla, nevím už opravdu, kdo to byl. A protože řasenku Clinique tuhle tu mám vyzkoušenou a byla jsem s ní velmi spokojená, tak jsem chtěla vyzkoušet právě tento odstín Black Honey, protože já mám od Clinique tuto balzám kortěnku v odstínu Black Honey. Ono je to takové opravdu jemňoučké, ale velice příjemně se nosí a vypadá na těch rtech krásně, tak jsem si říkala, že tato taková červeno-hnědá barva by mohla vypadat zajímavě na řasách. Jsem s tou řasenkou spokojená, i když musím říct, že na mých řasách a k mé pleti, pravda, nejsem úplně ten nejsvětlejší typ, tak ta řasenka není vidět nějak, že by byla barevná, ale pěkně ty řasy obalí, neopadává a musím říct, že se mi prostě ta barva na těch řasách líbí. Není to taková ta tvrdá černá, je právě, že tím, že je to taková červeno-hnědá, hodně tmavá, tak ten odstín je takový měkčí, jestli to tak můžu nazvat. Moc se mi ten efekt na řasách líbí. Takže tu jsem vlastně začala už teď nosit. No a myslím si, že zároveň i s tou rtěnkou to bude nádherný na podzim. Potom jsem vám chtěla doporučit tuto masku noční od Laneige. Já jsem si kupovala, vidíte, teď si nemůžu už vzpomenout, jestli to byly 2-3 miniatury, abych to vyzkoušela. Ono tam toho moc není, ale na vyzkoušení je to ideální, 10 ml. Už jsem to měla přes noc 3x a vidíte, že tam toho je ještě pořád docela dost, takže já předpokládám, že tento malý kelímek dopotřebuji zhruba po odhadem 7 použitích a je krásně hydratační, velice příjemná na pleti. Ráno je ta pleť taková nabuzená, takže určitě se chystám koupit plné balení této noční masky. Fakt je parádní. Kdo potřebujete hodně hydratovat? Já teda jako potřebuju hodně, zvláště po tom létě. No, teď mám na nehtech tento lak od Catrice, je to číslo, a teď to musím zase najít, 129 Be Mine. To si samozřejmě už dneska budu oddělávat, protože tam mám už velké odrosty a musím si udělat manikuru. Původně jsem si říkala, že si dám tento krásný hnědý lak také od Catrice 131 Espressoli Great. Ale pak jsem si uvědomila, co budu příští týden nosit a sahla jsem po tomto. Tenhle ten je od Essence Don't Leave Me a je to číslo 19 Don't Leave Me. Aha, takže to je rovnou i ten odstín. Takže tenhle ten si dneska budu dávat na nehty, večer si udělám manikuru. Tak, hurá, můžu sklidit to, co se mi tady povaluje v kuchyni. No a teď se přesuneme do pracovny na nákupy. Vidíte, že to tady mám 9:05, já jsem to tady prostě jenom vrstvila a vrstvila a čekala jsem vlastně, až se dostanu k tomu, abych mohla točit. Takže začneme z kraje. Tady jsem koupila pro Barušku tuhle formu na ořechy silikonovou. Kupovala jsem ji v Orionu. Nemám s tím zatím žádnou zkušenost a čeká mě to na vyzkoušení, jak se to bude propíkat, jestli to bude, jak to mám říct, rovnoměrně, i ty krajové, i ty střední ořechy dobře propečené. Doufám, že ano, že to bude fungovat dobře a tohle plánuju, že Barušce vlastně odvezu na Zéland. Potom tu mám takovou tu krásnou dýňovou mističku, vidíte, a já už ani nevím, kde jsem ji kupovala, v Sinsay. Já jsem totiž běžela do Sinsay
koupit různé ty podzimní dekorace, ale bohužel už to bylo strašně moc vyprodané. Nicméně musím říct, že pokud se vám ty věci ze Sinseje líbí, mrkněte na jejich e-shop, tam si myslím, že to ještě koupíte. Já jsem nechtěla vyloženě objednávat z e-shopu, chtěla jsem to vidět na vlastní oči a prostě si něco vybrat. Pokud bych toho chtěla koupit víc, tak 100% na tom e-shopu bych toho koupila daleko, daleko víc, takže ten já můžu doporučit. Je tam v podstatě celá ta nabídka. Nevím, jestli v současné době už to není trošku přebrané, ale mrkněte na to, pokud vás to teda zajímá. Takže jsem vzala tento dýňový malý talířek a vzala jsem tam i tuto vonou svíčku. Mně se ohromně líbilo to, že to vlastně jako hrneček na kávu. Tak snad se mi to podaří. Tak, nepodaří, bude mi to padat. Tak teď, je to hrneček na kávu, je to prostě, mně to přišlo v ten moment strašně moc roztomilý pumping pie latte a je to svíčička, takže opravdu za mě teda krásná věc. Jak bude ta svíčka vonět, vůbec netuším, protože když k ní přičichnu, tak ta vůně je příjemná, taková jemňoučka, ale ono to potom, jak se to zapálí, může být trošičku jinak. Tento hrneček jsem tuším brala v Pepku, už si nejsem úplně jistá, ale tak na 90% to bylo v Pepku. Takový pěkný zase skleněný hrnek, takový lehce zabarvený do růžova, na čajíky nádhera. Nějak jsem se rozšoupla, co se týče toho nádobí, protože dívejte se, včera jsem koupila v Pepku tyto misky podzimní ve tvaru žaludů. No ale uznejte, no, jsem to tam nemohla nechat přece. Že ne. To jsem fakt musela koupit. Potom jsem si koupila v Sinsay ještě tento kotlík na Halloween. Zase je to taková krásná černá svíčka, moc se mi to líbilo. Kotlíček, to budu pálit až v listopadu. No a další věc, kterou jsem vůbec nepočítala, že bych kupovala, ale moc se mi líbily ty motivy, tak jsou tyto dvě pyžama. Tohle je jedno, má to takovou kávovou barvu. Vidíte, tady jsou dýně, kafíčka. A to druhé pyžamo, toho jsem si všimla zcela náhodou, ale taky jsem ho tam nemohla nechat. Zase, jo, krásný lesní motiv. Kapradina je tam. No a tady moc roztomilá spící líštička. Ta se mi líbila hrozně moc, takže pyžamo bylo moje. Stálo to málo. Koupila jsem si teda L-ka. Asi bych si raději koupila XL-ka, protože mám ráda, když ty pyžama jsou hodně, hodně velká, hodně oversize, ale XL-ka neměli a každé to pyžamo stálo, vidíte, 300. Takže jako cena krásná. Tady jsem kupovala pár dekorací a teď já vám nevím, jestli to byl Hornbach, Bauhaus nebo obě. Myslím si, že to byl ale Hornbach tohle. Takže jsem si koupila pár takových dekorací, které se hodí vždycky. Teďka teda sfouknu, co jsem kupovala v DM-ku. Co tady mám všechno? Koupila jsem si tam čtecí brýle, ty už jsem nutně potřebovala. Já mám korekci na čtení 2 dioptrie, pokud mám teda kontaktní čočky. Takže já mám kontaktní čočky na to tyhle ty obyčejné čtecí brýle. Jinak mám samozřejmě čtecí brýle, které mají 6 dioptrií. Potom jsem koupila tyhle jednorázové žiletky, koupila jsem pánské a koupila jsem raději Wilkinson, protože minule jsem koupila Baleu a fakt to bylo na jedno jediné použití a úplně se stupila, za moc to nestálo, takže já jsem rovnou koupila Wilkinson. Dokoupila jsem taky tyto tablety do WC. Už jsem o nich mluvila mockrát, jsou to takové ty tablety na udržování čisté toalety, ale nějaký velký zázrak od toho nečekejte, ale jako na denní bázi nebo na několikrát za týden nebo jak máte potřebu, je to úplně super. Tak kafíčko už bude pryč. Potom jsem dokoupila rukavice, jak ty jednorázové. Já mám nejradši latex, myslím si, že to je latex. Bez latexu. Aha.
No, to jsem si nevšimla, že nejsou latexové. Já mám latexové nejradši, protože prostě se s nima nejlíp pracuje. Ale tyhle vypadají docela i pružné, no tak snad to trošku vydrží. No. Já vím, že hodně lidí má alergii na latex, já ne, a proto dávám přednost takovým rukavicím, ale nedá se nic dělat bez latexu. Tak, bez latexu. A koupila jsem tyhle ty silnější rukavice na úklid a hlavně umývání nádobí. A tak, tady jeden zástupce kapsiček pro naši kytičku. Minulý týden měla nějaký zase zažívací potíže asi. Přece jenom je to už starší kočička a ona většinou dobře reaguje na tyto kapsičky z DMK, takže jsme ji podstrojovali, potom se to nějak upravilo. Těžko říct, co tomu zvířátku bylo. Nedávno víte, že byla na trhání zoubku, to už se jí dávno zahojilo. Byla samozřejmě i překontrolovaná veterinářkou a vypadalo to, že je všechno v pořádku. Takže já předpokládám, že to asi byla jenom nějaká drobnost. Doufám, že to byl opravdu nějaký přechodný zažívací problém. Teďka už papá pěkně a tyhle ty kapsičky, různé teda druhy oni mají v DMku, tak ty většinou fakt zaberou, že aspoň něco maličko spapá, není úplně ohladu. Tak teď se dostáváme ještě, co jsem objednávala. Tady máme nějaké vzorky. Tady jsem dostala vlastně zároveň s tímto Morning Expert Vitamin C Power Mask od This Works. To jsem kupovala vlastně na Look Fantastiku a tam jsem, myslím, kupovala, teď vám nevím, jestli jsem tam kupovala i vlastně ty věci od Klinik, nejsem si vůbec jistá. Ale tohle to je určitě z Look Fantastiku a měli k tomu i tuto masku na vlasy jako dárek. Tohle bude asi nějaká vůně, ano. To jsem ještě neotevřela, takže tak se na to podíváme, že jo. Je to značka Jimmy Cho, nevím. Vůbec to neznám, tu značku. Takže to vyzkoušíme. Bohužel musím říct, že většinou, když si objednávám něco z Douglasu nebo ze Sephory, tak mi chodí pánské parfémy. Tohle ale bylo z Look Fantastiku. Takže vyzkouším. Zatím nevím. Musím to nechat rozležet, zatím to úplně není šálek mé kávy. Potom jsem si v Sephoře koupila v rámci dnu Marionot, to bylo myslím pátek, sobota, neděle, pondělí, mám ten dojem. Tak jsem si objednala na jejich stránkách tento, kolik to má obsah, 50 ml krém od Origins, protože na prodejně prostě větší balení neměli, měli tam jenom to menší a ono se mi to prostě nevyplatí. Pro mě je lepší kupovat větší balení, která mi déle vydrží a vlastně na ty mililitry vyjdou daleko výhodněji. Tento pro mě je takový základní hydratační krém, je úplně skvělej. Já mám značku Origins velmi ráda, tak zatím tato vůně teda nic moc, tak to určitě ne. A tady jsem dostala vlastně další Phantom. Tak to zkusím zase na druhou ruku. Tohle to už bylo ze Sephory a jak říkám, pánský parfém, takže nevím, no. Trošku mě to zlobí, ale co se dá dělat. No a já jsem si tam vlastně zkoušela tento nový parfém od Lancomu, tu variantu Elixir, a protože se mi to líbilo, je to taková květinovo-ovocná vůně, ale není to čistě květinovo-ovocná. Je tam něco, nějaká složka, nebo všechny ty složky dohromady spíše. Víte, že nedokážu popisovat vůně, takže to berte prosím s rezervou. Možná ta kombinace těch složek mi nesmírně vyhovuje, něco mi to strašně moc připomíná, takže bylo to jasný, že si tuhle tu variantu Lovely Label koupím. A právě jsem si ji objednala na stránkách Sephory. A protože jsem to brala v rámci těch dnů Marionot, tak jsem na tom ušetřila docela dost. Koupila jsem si tam vlastně tyto dvě věci a ušetřila jsem na tom tisícovku. Takže to fakt jako je docela dost. No. Tahle ta
vůně, kdybych to měla zařadit, jestli je lehká, sladká, kořeněná a tak, tak si myslím, že to je taková středně těžká, spíše sladší vůně, ale spíše sladší, tak se to jeví mně. Není vyloženě sladká, ani ne úplně lehoučká, to ne, moc se mi ta vůně líbí. Přijde mi, že trošičku vybočuje z takových těch běžných vůní, které mě osobně voní, protože já jsem spíše na ty květinové, ovocné vůně i pudrové vůně, některé mám ráda, nejsem úplně na ty extra těžké a extra kořeněné, ale víte, jak to je, tisíc lidí, tisíc chutí. Takže pokud máte rádi něco podobného jako já, vám se, jak se to tam leskne, no, tady je vidět stativ, tak zkuste se na to podívat, teďka je to opravdu novinka a najdete to nejenom v Sephoře, i v Marionot, myslím, že ve Fanu to taky nabízeli. No, tady mi k tomu přišel takovýto krásný šáteček, růžový. Nevím, jestli ho budu nosit, vypadá moc hezky, ale já nevím, jestli ho budu nosit, protože je to 100% polyester. Nicméně určitě si ho schovám jako krásná připomínka. Za 10 let vytáhnu šáteček a řeknu si, jejda, vidíš, pamatuješ, Marťo, jak jsi tenkrát kupovala? Poslední věc, kterou tady mám, je úklidový papír. Musím teda říct, že jsem musela trošičku jako hledat na tom netu, než jsem někde objevila úklidový papír a přišla mi zrovna tato krásná varianta, protože oni samozřejmě mají různý potisk, tak jsem vzala rovnou ty dvě role, ať nemusím během chvilky objednávat další. No a plánuju to, že tento úklidový papír dám nahoru na kuchyňské linky, minimálně, možná ještě někam dál, nevím, ale minimálně na ty vršky těch kuchyňských linek. Tak, to je všecko, tak jsme to zmákli, ten nákup. No, ale málem bych zapomněla, ještě se musím vrátit k tomu, co jsem vám původně slíbila. Já tady mám napsané poznámky na papírku. Chtěla jsem vám vlastně ukázat ten nový mobil. Mám úplně ten nový iPhone 16 Pro Max, protože já už jsem potřebovala opravdu obnovit ten svůj natáčecí park. Příští rok mě bude čekat, nevím, jestli ještě tablet nebo notebook, já si úplně nejsem jistá, ale musím to prostě obnovit. Začala jsem telefonem, protože telefon, na který teďka zrovna vidíte ty záběry, tak je ještě iPhone 11. Ty technologie jdou hrozně dopředu a je to velice poznat, nebo já to aspoň poznám, je to velký skok od té 11 tady k té 16. Vzala jsem rovnou pro Max, protože já všechno natáčím vlastně na telefon. A dělám to především proto, protože ten telefon mám stále při sobě. Jsem na něj zvyklá, je to velmi jednoduché, to ovládání samozřejmě toho telefonu. A hlavně, co je především pro mě priorita, ten telefon za mě všechno zaostří. Ale vzhledem k tomu, jak velkou já mám vadu zraku, což vy víte, tak bohužel pro mě nádherné záběry ze zrcadlovky padají, protože já bych prostě nebyla stavu to správně zaostřit a téměř všechno by bylo rozmazané. Ten telefon udělá všechno za mě a to je prostě pro mě praktické. I vzhledem k času telefon vytáhnu, mám ho vždycky při sobě a mám to vlastně šup rup, takže já jdu cestou vlastně toho, co je pro mě úplně nejjednodušší na ovládání. Tak. Tenhle ten telefon mám takhle brzo, protože Vítek má velmi dobrého kamaráda ve firmě CBC Shop, když tak na to mrkněte, já dám odkaz dolů po toto video. Ta firma nejenom, že prodává telefony, ale nabízí i nějaké konzultantské služby, co se týče iPhoneu a předpokládám, že i nějaké IT služby. Pokud vás to zajímá, podívejte se. Dostala jsem vlastně telefon velice rychle, i mi tam sklíčko nalepili, já sundám obal. Takhle vypadá zezadu, barva mě úplně nezajímala, ona je taková narůžovělá, bych řekla, protože stejně mám vlastně ten telefon schovaný v obalu, mám tam rovnou i nalepené od nich sklíčko. Já jsem si koupila rovnou i obal od Peak Designu, který já používám, tady vidíte název, šupnu se tam, který já používám už docela dlouho. A jsem s tím strašně moc spokojená, protože, já vám to hned ukážu, tak, pak se vrátím k tomu telefonu. Já jsem si zvolila vlastně tuhletu
takovou, jak to mám říct, hnědočervenou, má to i takováto krásně tmavě oranžovo cihlová tlačítka, vypadá pěkně. Oni původně měli vlastně ten obal černý a já jsem moc ráda, že začali nabízet i takovéto trošku jako barvy. Jsem raději, protože ta černá vypadá sice velmi decentně a je univerzální nebo šedočerná, ale je to spíš taková pánská barva a já přece jenom dávám přednost trošku nějaké barvě. Moc se mi líbí a vzala jsem si to i vlastně tady s tím poutkem, což při velikosti toho telefonu se mi určitě vyplatí. Bude mi to pomáhat ten telefon pěkně držet v ruce. Tak sundám starý telefon ze stativu a podívejte, já tady vlastně, jak bych vám to řekla, vidíte? Čtvereček, tady čtvereček a jenom to tam vlastně takhle magnetem přicucnu a je to strašně moc rychlý, nemusím nikde nic šroubovat, takže zase je to vlastně z toho důvodu tenhle systém, aby se mi s tím pracovalo co nejrychleji, dobře se mi to ovládalo a já jsem byla prostě rychle hotová, protože, abych pravdu řekla, nedostatek času je prostě pro mě číslo jedna téměř každý den. Tak, já to dám zpátky, na stativ. Já se samozřejmě s tím telefonem zžívám, i když vy, co máte iPhony, víte, že vlastně je to pořád to stejné. Není to nic katastrofálního, jenom jsem se musela všude, není to zas taková velká změna, jenom jsem musela přihlásit všechna hesla. A samozřejmě tady dle je ten nový systém na natáčení videa nebo pořizování fotek, že vlastně to zmáčknete a můžete pojížděním prstu zvětšovat nebo zmenšovat ten obraz, což si myslím, že je super právě, že pro mě, když vlastně vytáhnu telefon z kapsy, tak ať vám to ukážu celé, pro mě je to super, když vytáhnu telefon z kapsy, tak nemusím vlastně celý telefon otevírat, ale rovnou zmáčknu, jsem na fotkách, na videu a tak. Takže tohle bych řekla, že je velký rozdíl a je to pro mě pomocník. Fotky si myslím, že to dělá nádherný. Můžu tam dělat makrofotky, to jste viděli určitě už na Instagramu. A znovu opakuju, já nejsem žádný expert přes telefony a podobně, jsem úplně běžný uživatel. Jenom vzhledem k tomu, že točím obsah na YouTube a na Instagram, tak vlastně se mi vyplatí, nebo řekla bych, v uvozovkách potřebují nějakou trošičku lepší techniku, s kterou by se mi lépe točilo a ten starý telefon, ta jedenáctka, už je opravdu trošičku za zenitem. I když já ho mám teda v perfektním stavu, co si budeme nalhávat, já mám ten telefon v perfektním stavu i ta baterka je super. Takže to jsem vám jenom chtěla ukázat, že předpokládám, že kvalita těch videí a fotek by měla jít teda hodně nahoru. Jinak samozřejmě té firmě CBC Shop moc děkuji, ten telefon jsem nedostala, prosím vás, musela jsem si ho komplet celý zaplatit, samozřejmě. Ale oni mi ho velmi rychle dodali a bylo to fakt jako skvělý jednání, takže můžu jenom doporučit. Tak, ale teď už jdeme teda do té kuchyně. Tak, těstoviny jsem předseděla. Uvařila jsem celozrnné těstoviny, mám tady nastrouhaný čedar. Tadyhle jsem si nachystala mražený hrášek a kukuřici. Toho hrášku je trošku víc než té kukuřice. A tadyhle mám takový osmažený základ, dala jsem tam dvě středně velké cibule a dva párečky, co jsme měli v lednici, a ještě jsem tam přidala ten salámek, co jsme včera koupili. Já nevím, tak kolik toho může být, tak dohromady 300 gramů zhruba. No a teď to všechno vlastně smíchám a bude to úplně jednoduché, dám to zapéct a je tak. No a ještě předtím si teda vymažu tu mísu zapékací. Já si to vysypu ještě strouhankou, aby to se nepřichytávalo ke stěnám. Nechám to na dně. No a budu to zapíkat nepřikryté, až budu mít hotovo a vlastně si naservírujeme na talíře a tak, tak vlastně ten zbytek můžu překrýt. Takže to mám chráněné nejenom před muchama, ale především před naší kytičkou, že jo? Co kdyby si chtěla taky nabídnout?
Tak přidám sýr ještě. Toho sýru je 200 gramů a já jsem ráda, že jsme včera koupili ten cheddar, i když on se dá použít jakýkoliv sýr, ale já mám ten cheddar ráda na zapečení. No a jestli budu zvládat, tak bych večer ještě udělala ten seitan z rýží a budu mít na pár dní uvařeno. I když teda úplně nevím, jak to zvládnu, protože tady, jak vidíte, tak tady už mám rozmixovaný pyré z meruněk. Navážila jsem si cukr, já tam rovnou trošku toho cukru nasypu. No a z toho musím vlastně udělat tu marmošku, jo. Tak to je potřeba prostě udělat a uvidím, jak to budu zvládat. No, teďka máme už 1 hodinu a to ještě budu péct chleba. Hm? No nic a musím nastříhat tohleto video, že jo, tenhle vlog, abyste ho večer měli na kouknutí, což zabere hrozně moc času, takže žádný kecání, Martinko, rychle to nasyp do mísy a jeď. Tak, normálně bych tam dala třeba vajíčko, ale vy to víte, že Vítek nejí maso a ani ty vajíčka moc nechce. Takže já je vlastně do toho zapíkání nedávám a jsem ráda, že to jí aspoň v buchtách, tam mu to tak jako nevadí, ale v jídle se snažím, abych mu vyhověla, co to jen jde. Takže tak. Tahle ta nádoba je úplně přesně na jeden pytlík těstovin plus ty další věci k tomu, aby se to dobře zapeklo. Takže ideální velikost. No a já vám potom ještě ukážu, jak se těstoviny zapekly a tímto se s vámi pomaličku budu loučit pro tento vlog a moc se na vás budu těšit zase příště.